Již od roku 2007 se rok co rok koná v Adamově světelský podzim. Nejinak tomu bylo i letos. V podvečer 10. října zavítali do kostela svaté Barbory vzácní hosté, sourozenci Hana a Petr Ulrichovi se skupinou Javory. Nacházíme se v Adamovském kostele u příležitosti světelského podzimu, kdy se pravidelně koná u příležitosti podzimu koncert, který zde probíhá ve spolupráci s městem Adamovem a farností Adamov. Ta tradice začala za otce Jiřího Kaní, mého předchůdce, v rámci zrestaurovaného oltáře, tak abychom přiblížili jednak oltář lidem, tu krásu tradici a dali jim vychutnat i možnost tohohle nádherného prostředí. A jsem rád, že to jsou právě oni, protože tak, jak jejich název, jejich písně se váží k přírodě, ke stromům, ke všemu živému, tak i tento světelský oltář je dokladem, co všechno je možné utvořit ze stromu, z něčeho živého, jak je to možné přecenit, jakousi krásu, která nevymizí. A taky oni přijeli, aby nám něco z té zase jejich krásy předvedli a doplnili a souzněli s tím prostorem samotného Adamovského kostela. Líbí se nám tady moc, je tady úžasné publikum, ze kterého se přenáší ta radost na nás. Dneska jsme si připravili naše nejlepší písničky. Například Javory, Jízda králu, Putovali kdysi hudci a tak dále a tak dále. Již několik desetiletí dělají Petr a Hana Ulrichovi radost svému publiku, a to hned ve dvou skupinách, Javory a Javory Beat. V Adamově vystoupili v klasické sestavě Javorů Katka Štruncová housle, Dalibor Štrunc cymbál a Martin Adamus baskytara. Dohromady máme 145 roku, ale říkám, není to žádný důvod k bujarému veselí. Jsme rádi, že je to takhle, ale všechno je, jak má být. Já se snažím, aby to tak bylo, a snažím se o to tím, že si pořád cvičím hlasivky, poněvadž jak známo, tak hlasivky jsou svaly a je potřeba je procvičovat. Takže to je asi tak jedna věc. A další věc, která je strašně důležitá, tak jsou písničky. A já mám velké štěstí, že mám takové autorské zázemí, jako je můj bratr, a to je strašně důležitý pro člověka, který zpívá. Nestačí vám jenom hlas, ale musíte mít i ty krásné písničky. A to já mám, takže jsem ráda. Pokud se týče toho hlasu, tak já si myslím, že je důležité taky děkovat za ten dárek, který jsme v tomhle hlasu, zejména Hanka, jako dostali. Hudba je provází po celý život, doslova od dětských let. Já jsem takový hudby měl, takže já jsem třeba před 2 dny zrovna byla v Brně na překrásném koncertě barokní hudby a to byl zážitek, ze kterého jsem byla úplně nadšená, musím říct. Já si mezi hudbou nevybírám. Já mám rád zejména lidové písničky a to budu mít rád vždycky. A my budeme mít vždycky rádi Javory. Až jednou červánky potkáte mamičku, vzkažte, že nepřijdu po lesním chodníčku, vzkažte, že nepřijdu po lesním chodníčku. Přišla jsem na Javory poprvé, ale líbil se mě velice, protože v kostele jsou, je to ostuda, ale poprvé tady v tomhle kostele, což je krásný kostel. A Javory slyšela jsem v televizi, když jsem bydlela v Brně, byla jsem i v Brně na nich. A tady už po x letech, což už je aspoň 40 let, ale oni jsou pořád stejní. Oni se vůbec nemění, prostě jejich písničky jsou kouzelné. Vynikající, bylo to super zážitek. Mně se líbí úplně všechny. A ta poslední teda to bylo
To mě vzalo za srdce, to jsem si pobrečel. Bylo to krásné, nejsme tady poprvé, vždycky si tady užijeme tu pohodu a opravdu krásu. Koncert byl nádherný a děkuji za tuto příležitost, že jsem zde směl být a směl ji také uvádět a byl až do konce a budu se těšit zase na jejich další vystoupení zde v kostele. Koncertují prakticky po celé České republice. Neodmyslitelné jsou i jejich vánoční koncerty, které si již brzy budeme opět moci vychutnat.